fantastické na to minulý rok. Ale aj teraz a dúfam, že toto spolu stretneme v tej budúci rok. My sme tu krásni, olympiáda je úžasná, ale tohle mi nikto nenáde. Je reálná šance a naděje, že mě v příští sezóně uvidíme v dresu brněnské Komety. Až se rozhodne rodina, tak se rozhodne nám. Nejlepší, tak my vám to představíme. Hurá! Libore, bereš tu reprezentaci? A mám. Zůstaň!